Ahoj, zdraví vás King u dalšího dílu ze hry Days, a to ze série Jelení ostrov. Máme tu 14. díl. V minulém díle jsme vlastně opustili tým, který se pokusil jít do kráteru, kde dostal výprask. Loučili jsme se s nimi, když si lízali rány, tak se podíváme, co se dělo a jak se to vyvíjelo dál. 22, 30, slušný. Tak, takže půjdeme do té militárky, jsou všichni komplet, nebo je něco potřeba. Ty se, Dexane, ty jsi zase zmizel, dobrý. Tady jsou ještě nějaký, tady je, tak kdo si sebou bere kabel, tyjo, naviják s sebou, tyjo. Fakt nosíte lidi, teda vy nosíte fakt na ty akce vybavení, to by člověk z toho padl. Ne, to jsem to sbíral, já jsem šel zpátky za váma. Aha, já už jsem si říkal, tyjo. No, no, to je kabel zbizel, to je zajímavý, ty vole. Já jsem ho vzal k sobě. Tady je flaška s vodou. Všichni ready? Jo, vidím. Tak se tam půjdeme podívat, nesměně to pak máme cestou, tak to obejdeme. Určitě, určitě. Zleva bych vzal ten kráter k té halině a pak to vezmeme do toho. Dobře. Do toho, jo. Tady do... nebo nevidím. A možná si jde nevykresluje, ono to tam je vidět trošku. No, tak jedem, pojďme. Tak pojďme. Tak odsud zmizíme, než se to tady zase oživí všechno. Hele, je to normálně kilometrovej ten průměr, to vypadá. Já mám označenou, ale označený ten. Ale pojď někam na skálu, budeme krejt kluky, kdyby se tady něco objevilo. Já jsem si vzal blbý boty, já jsem kokot. Já mám pomalý boty, ty vole. To jsou tady zombíci, jo, jsou tady zombíci u vrtulníku. To by to bylo povedal, že tam budu. Proto jsem říkal, ať vyleze na skálu, že to vás pokryjem zatím. No, je to kiláček. 960 metrů, 70 mi to ukazuje. Takže oběhnout toto je 3, kolik? Pí 3,14. Někde úvodně zkusím rolknout kompa. Já to mám rychlý. Jo, klidně, tak to zkus tady, já tě pohlídám, kdyby se stají to. Já se stejně musím odpojit. A pak si vypni chat, tvoj chat vnitřní. Vždycky, až doběhnou, tak se poperou tady o ten obraz, co tady leží. Obraz jediný mizí, ty vole, co tam bylo. Tak by tam mohly být nějaký pěkný zbraně, ne? Ale já mám nápad. Kdo to nemůže vůbec nic schodit? Já. Sundej ze sebe všechny věci, scházej to na zem. Úplně všechno, co máš. Pic do hlavy. Já jsem to taky říct, ale nechtěl jsem potravovat oport. Proč? Já tě klidně pinknu, že to pomohlo. Jo. Ty vole, to tak to bylo drsné. To jsi mě měl kusy varovat, já to nemám natočený, to jsi mě měl říct. Tak, teď se prosím tě relogni, Kingu, ty jsem pinkni a jestli nebudeš moc chodit, tak už ti i neumím pomoct. No, teda, díky. Zkusit to ještě já. Ale je nás tady ještě 6, ne? A že si naraz, trrrr. Můžeš, Kingu. Jo. Jo, počkej, mě teď teďka naskočilo, že tady hráč zabil hráče, já musím dát bány, jo, počkejte, vydržte. Ještě pěkně teda domů, ty vole, to mám jako... Na co, když budeš zabanovaný? Domácí vězení, ty vole, víš jak. Tady bychom mohli trošku nějak potom držet nějakou fazónu, ne? Když tady už budeme muset, protože jo, jinak bude problém. Jdeme slušně se zbranu, nebo jdeme prolízat? Jdeme slušně okolo. Normálně tady doleva podél zdi a... Doprava podél zdi, ne? Tam je brána. Jo, tak to přelezeme samozřejmě tady, jestli to... Jo, ono to nejde tady, tady je tohle. To nejde, to musíme bránou. Jo, na levý straně se to dá podlíst. Začal si písničku, já jí přidal kousek ještě, že jo? Co to tu je? R7 stouká, R7 stouká. Tak mi nech, ty já si ho vezmu rád.
Já už jsem do našel zásobník jeden. Jo? Jeden. No. Hele, tak ten kontejner zavřete, kdybyste stříleli, tak ať nevlezou dovnitř. No. To už to jdeme střelet, pojďme blíže, viac do střelené militárky. No jasně, jasně, ale tak pojďme si to tady trošičku jako, na, aspoň na tu cestu a držet nějaký ten. Je, ale si nahoru. Víš co, aspoň nemusíte hlídat. Jo, jasně, pohodě, super. Janko, pojď blíž ke mně. Ok, mě dobrý. Tak jestli vidíte, můžete střílet. Já zatím, jo, mám tamhle. Ten tlumeč je suchej, kdo ho má. Já ho nemám. Já to jsem nechal přijívat. Ha, tady za. Trpím. Na důfě ta další spadla. Dostal. Jo, teď ho někdo dostal. Jsi to s tou helmou? Jo, Vesta helma, no, ten nejvíc obrněnej. U bungru přebíhají. Slyši mi, ale já tam mám stromy, takže... Už jo, vidím. Ale to je přesně ono, Janko, ty stojíš přímo přede mnou a jak tam vyběhne, tak to musí střívat. Jsem říkal, že první rajina si má kleknout. Pojď přímo pode mě, pojď. Tady přímo pode mě. Nacouvaj na ty všudy, tak to je ono. To je to. Jo, tak, takhle vím. Já bych žít hodně dolů na to, abych tě trefil. Že já mám větší palebný prostor. Když se postavím, tak má trafíš? Furt super. Já stojím po... na úrovni tvýho pasu, takže já krásně mám před tebe. Dobrý. Jo. Myslím, že cajka, můžeme se rozeběhnout to tady trošku porychtovat. Okej. Okay. No nic, já si myslím, že tady bude asi už dál velký kůl, víš, už to nemá nějak... Ještě dolů se dá jít, jako když se jdeš tady z kopce dolů k vodě. Dolů z kopce k vodě. Mm-hmm. Jo, tam je ještě něco, jo. Mm-hmm. Tam je přístav, jako nevím, co tam najdeme, jako jestli vůbec něco. Tak se tam kouknem do toho a někde přístavu. A někde tam padla ta helikoptéra. Je to někde boty? No, teďka už teda pozor. A bacha, zombíci na 12. Aha, tak mi půjdem, dobře, válečná zóna, ty vole. No to je potichu, ale nic. Už to je kluci. Další vodně, kuď se hrnou, budou hrnout. Neboj se, Janko. Pojďte k té zdi, kluci. Janko, stáhni se. Michalani, za vami, to si to dostali. No, krejte mě, jo, nejsem chtěl. Slegu zpátky. Lezeš nám do střelby. Už je ticho. Byla tam Vesta někde jedna. Já mu takový jeden, že ta bude na Sragoru. Další, druhá Vesta. Malý bloťoch, tady vole, vůbec, hele, vůbec žádný zbraně, nic. Teda zbraně náboje. No,
Uděláme závěrečnou fotku. Na tom molu zádu, jako... Ale Kingu, co tady na schodech, tady je namalovaný na baráku, pěkný plakát. Jo, to by šlo nějaký revoluční, viď? Jo. No. Já zkusím, jak to půjde letecky, jestli to bude nějak vidět. Je to super, tady jak stojím já, tak kolem mě, ještě vejš, pod je trošku vejš. Potřebuju, aby tak dva zůstaly po mý pravý ruce na těch spodních schodech, dva na té plošině a dva na ty pravý schody. Aby to dala dost dálky, jako to předom upozorně. No, máme to, hotovo. Na to Čínovi, na Focíno, uděláno. Jejve dolů. Hele, takže pánové, Dragunov tady zamrzl, s tím pozdravem, mu zatuhla ruka. Takže helejte se, díky za hru, škoda, že to bylo zabugovaný teda, ten kráter, to je strašně, to mě to mrzí, to, ale já to tam dám prostě na to video, no, měli jsme smůlu, zbytečný. Já jsem zombíkem, aby jsme si to užili lepší, no. Je pravda. Kingu, dej mi ještě tu masku, kterou jsi říkal, že jak ti to ubýval málo, jenom abych věděl, která to je. Ale já jsem ji měl celou dobu a 20% mě ubylo, to je nová úplně. Tu si můžeš nechat. Kde jsi? Jo, tady. Tato bílá teda to je, jo. Jo, 20% za celou tu dobu mě ubylo v filtru, 80 mám ještě. Mám si ji nechat? Jo, já mám ještě, jo, já mám, no. Mně stačí ta, co mám. Ale jinak teda, pánové, já vám všem děkuju za hru dneska, jste tady. Jinak když si otevřete mapu, já tam se teďka budu přesouvat, když bude restart. Vlastně, jak jsem říkal, jsou to ty souřadnice nějakých 11350 a 1720, jo, zhruba. 11300. Těm barákům, na kde končí ta silnice. No. Tak tam já se teďka přemístím poklusem a zítra teda večer, já se teďka ještě asi podívám, co je ten velký barák tady kousek nad tím, jako od toho místa setkání. Ale víš co, tak jako to jsme nějak tušili, že tam je prd, ale tam je škoda, ty mutanti by byly dobrý, že by na tom videu něco bylo. Tam je problém, že tam je to bugnutý prostě, no to je... No ale to je chyba mapy, jo, to je ani no, jo, jasný, to je jasný, že to je chyba mapy. To je, že to jsme nikdo nevěděli, že jo, to je. Takže vážení přátelé, začínáme další pokračování ze včerejšího dne. Vy jste teďka měli možnost ze záznamu vidět vlastně včerejší heli, crash a přístav. My na to volně navazujeme, koukám, kluci se posunujou na cestu. Momentálně situace je taková, že nás bude zase... 6, teďka počítám to dobře, my jsme tady 4, 5, 6. Nejde s náma Janko a kdo nám ještě vypadá? Gů s náma nejde a přidal se k nám a Om nejde a přidal se k nám Dexlan a Pepík Lazaru. S tím, že my jsme tady 4, my jsme na místě setkání, jsme tady. Kluci jedou autem zde přes Camp Eagle, ty budou tady přeplavávat a máme sraz tady na té křižovatce. Takže my vyrazíme pomaličku na místo srazu, jinak naším úkolem je prozkoumat tuhle tu oblast. Včera jenom pro upřesnění jsme vlastně byli tady v tom kráteru. Tady je někde ta těžební věž, tady je ta radarová stanice a pak jsme šli sem dolů do přístavu, do kasáren. Takže dneska pokračujeme dál. Takže pánové, kdo si to vezme na povel dneska? Rosy, vezmi si to. Nebo Dragunové, ty jsi hodně upovídaný. Tady nejsem. A jo, no, tak dejme tak, to. Tak nám zavel, ať vyrazíme na bod setkání, na místo setkání. Tak, můžete, my už jsme. Můžete. Jasný rozkaz. Jo, teď vás bych měl vidět. Jo. Je za skálou akorát, no. Jo, hezký styl, hezký. Že to je druhá polovina týmu, tady za náma. K
Koukneme se na další tým, kde jsou. Vidíte oheň, jo? Ne, ždímeme. Ždíme to, jo? A myslím, že to pak se usušíme všichni tam na tom místě setkání. Rozumím, já se pak musím vyspat, tam musí 30%. Jo, tak tam zaběhneme a uděláme tam oheň. Jasně. Dobrý, tak. Tak, my tady rozděláme oheň. My vám tady pro všechny rozděláme, nebo já rozdělám oheň. A druhá část týmu a velitel v jedné osobě k nám přibíhá. Uschlepy. Máte to uschle? Tak já si sundám tež. Já jdu sem. Budeš jim dávat? Jo, budu taky. Ty, co tam holíš? Prásky dveřma, spadne to samo. Asi není určitě, že ono tak vypadá i v reálu, ale... Až na ty blondětý vlasy teda. Tak, chlapci, mám pro vás na video překvapení. Právě jsem si udělal váš rentgen, jestli máte všechny kostičky v pořádku. Tak se zpátky, chlapi. Jsme na 47%. Jo, jen se nám vyspinkej. Jo, tak. Víš co, takový Dragunov ten je vyspinkaný v chůru, protože ten je doma. To to netrápí, jo. Takže teďka takhle... Ty... Straně, jak je ten... to molo, si vidíš? No takhle, jako ty chceš jít po té silnici, tady k té první budově, pak pokračovat směrem na východ, k tomu molu a po silnici potom na sever, jo? Jak je tam ta hasičárna, ta voda pitná. No, abychom udělali takový, abychom tam prošli ty budovy tady všechny. To myslíš, jo? Jo. Tak uvidím. Tady v tom hangáru možná nějaký ty hadry na ty dlahy budou, ne? Jo, kým jde tam, ale... To tam budou kluci do hangáru, tam nemusíme jít všichni, že jo? No, teď právě, ale koukám, že jsi jediný, kdo zůstal na cestě, víš? No, ale tak já to řím, dám takový průzkum, jako máme tady bránu, jo? Je tady brána, jo, dál nepůjdu, protože nevím, jestli jsou tam zombíci v areálu. Já jsem s tebou, já jdu s tebou. Počkáme na kluky. Počkáme na ně, no. Rosie, kolik ty máš zásobníků do toho bizona u sebe? Ani jednoho. Chce někdo kůž, já si ji vezmu. Ne. Nechcete někdo kůž, beru ji. Ne. Hele, tady jsou... Hadry, můžete udělat hadry. A... Jo, jdu na ně. To je to takový, hele... Tyjo, dobře padl. Tady je taková ta budova z letiště. Vidím, jo, tam někdo nahoře je. Jestli tam něco by nebylo, to je vojenská budova, jestli to nebyl nějaký. Epik se tam nějak dostal. Pionýr tady je a jdu nahoru na věž. To co je to tady? Ty se jdu podívat. Hele, tamhle něco je uprostřed toho, té roviny. Tamhle kouká nějaká roura ze země. Od tý... Tam vůbec nevím, kam vede. No, tak já se tam jdu podívat, tak proto se ptám, jestli máme jít tam, nebo tam se musí jít nějak dojít, ne tady, když to vezmu. Ale tam už někdo běží. Dexlan tam jde, počkáme. Nebo já jdu taky, tady se to dá určitě se běhnout, no jasně. Co to je? Ale tady je vstup do podzemí, pánové. Pojďte sem, já to vezmu jako první, nebo když Dexlane ty? Neslyším tě, Dexlane. Jo, jdu. Jdeš první, jo, dobře. Jestli to půjde, mám interakci, mám. Oh, to je standardní komín. No, standardní komín, na tom vždycky, pokud vím, i na Kmucu a na tom, na jiných místech standardní komín, to vždycky bylo nepříjemný. A už to zase začíná, už zase mám sevřený žaludek, tě. Doufám, že nedopadneme jako včera. Hmm. Tak použij shift, sklouzdem to. Ne? Nemám náhradní rukavice. Se opravíš, já mám šití. A taky.
Už budu dole, koro. A nevím, jestli tady mám použít noční vidění, nebo jestli to na video, tak to uvidím. Ale ve mně určitě, už jsem dole. Jo. Tak. Noční si zapnu. Tak, nemám hoši pro vás dobrou zprávu, byl jsem napřed průzkumu. Neuvěřitelné množství křižovatek a rozcestí. To je bloudění možná na 2 hodiny, tyjo. Jo. Teď je otázka, jestli... Jak chcete, no, já... Já jsem šel teďka furt vpravo, přišel jsem asi přes 4 křižovatky, došel jsem pak na slepou, tak jsem se po levý ruce vrátil, ale těch odboček je tam je obrovské množství. To vůbec ne... Když to je fakt asi největší chodba, no tak půjdeme tady. Půjdeme tady potom, to zkusíme. Máš v sadbě kodejnovku. Jo, super, dík. Kolik potřebuji hadrů na, na tu? Izolačku se vema, toto. Ale Kingu, nepočkáme na ně? Jo, jo. Jo, je, hele, běž, pozor. Hele, na mě se teďka vyserte. Běžte beze mě. Já jsem našel koleje a vchod do nějaký Počkej. Haly. Mě zmizelo to zlomenina, jo. Jestli jsou tak, tam koleje, tak po kolejích půjdem. Tady jsou koleje a doprav pravo je nějaká hala. Tady jsou doleva slepí. Nebo končej. To ty slepí vždycky, do ty slepí vždycky koukněte, no. Koukám, ale zatím jsem nic nenašel ve slepém. Jo, šípy, 6 je tady šípů. No, pojďte si to někdo vzít. A to je nějaký vchod, to schody. Jo, to, a tady bychom slezli, kdyby jsme šli z TT. CT? No, jak jsme tam stáli nahoře. Jasně, nahoře, no. No tak já bych pokračoval, to znamená, že tahle chodba vede dál do toho areálu, nebo já nevím. Jo. Musíme držet nějaký pravidlo, jo, aby jsme se vůbec tady odsaď vymotali. Doufám, že za půl hodiny během tady těma skálama doběhneme k těm kolejím, které jsme už byli. Jdeme nahoru, takže. Jdeme nahoru, no, furt. Počkej, my jsme se možná trošku moc roztáhali. A co jo, asi by se měli vystupnout. A tady vidím nějakou konstrukci, panové. Dobrý, já jdu na poslední křižovatce, kucí. Dobře. A jsem venku. No, venku seš, ale to je díra, aha. Venku na pobřeží. Nekecej, našel cestu ven. To bylo teda bludiště. Já se vrátíme pro kluky. My už ti jdeme naproti. A konečně sundáme. Jo, jsme tady přímo. Svítí světlo? Noční vidění. O, dá se to. No tak jsme venku, super. Tady je voda bacha, jo. Tady je nějaký chrám, nebo co to je? Ne, já to koukám zrovna. A kde jsi tam vůbec? Tyjo, co to je? A tady. Já musím ještě dát noční, tady to je špatně vidět. Jdeme se tam podívat teda. Je to přes vodu. Otázka je, jestli tam vylezem, víš, někdy. Právě nevidím nikdy žádnej ten. Aha. Tady to nevypadá. Ale je to vůbec průchozí? Mně to připadá, že tam je zatím hnedka zeď, že to je jenom klemba. Jo, vypadá to tak. Jo, že to není vůbec průchozí, je to jenom takový. Ale tady je nějaký tunel, teďka otázka, jestli se má plavat. No ne, tak uvidíme, ačkej. No, nevíš, jestli se dá vylez, takže do vody by se vědět nelezl. Je tam stěna. Je tam stěna, vej? Mhm. Tam je to, tam se dostaneš zpátky, budeš furt běhat dokola. Zase se dostaneš k té bráně, z které jsme teďka vyběhli, k té vrátnici. Jsou venku. Kluci, já jsem venku, na světle. No teď jo. To nám šlo? No ne, počkej, ještě se podíváme tady, kam vede ten tunel. Ten Draguna tunel vede taky ven. Taky ven. Nebo respektive takhle, tady na těch bocích. Ta brána vpravo, Kingu. Dexi, pardon.
Ale že tohle je spíš jako pro nás, to není pro video záživný, že jo? Jo, jasně. To jenom takhle proběhneme rychle, aby by bylo vidět, co tam je, a já bych běžel na ten server se kouknout a stihnem to do restartu, máme to z krku. Je tady jako, je to fakt na dlouhou dobu, je tu obrovské množství tunelů, ale žádný zombíci, žádný nic, žádná akce. Jo, tak co na té tu dragune, přeběhneme to teda na ten vršek, ať se to stíhneme. Jo, já koukám kudy, jenom to můžeme vzít. No, po té silnici, po té přehradě, tady tam se jiná cesta nevede. Tam bude něco jenom malýho a je tam voda, kdyby někdo potřeboval pitnou vodu. Takže poslední malá akcička, jdeme hoši po svých. Tak dragunové, tak ty někde začni, nebo někoho pošli jako prvního. První dvojici nějakou. No, vepředu je Pepik s Davem, s Ledžemrem. Takže jenom poklusem se zbraní, jo. Prozkoumat, pozbírat loot a zmizet, jo. Uvidíme, co nás tam čeká. Zatím bez kontaktu. Ale je to čistý. Ty vole, co je? Ty vole, co to je? Ajajajaj. Ty vole. To tady vyskočilo někde. To se spavnulo tady, ne? Snad, nebo to vyskočilo. Ale. Držte si perimetr. Něco slyším. Z pravý strany. A nebo to bylo jenom dřevo praskající, jak to vrže ten strom asi. Dragu, kuchej. Dobrý. Počkej, já se jenom kouknu, co to je, jo, nezbírej to. Já už to nevidím. Tady to je. Tady leží. Tělo vidím, a ty jsi to vykuchal, nebo nevykuchal? Ne, ještě ne. Jo, aha, tak to rozkuchej, vidíme, co to je. Bacha, jo, to je Dexlant, já jsem si říkal, co se nám to blíží ze spoda. A tak rychle, víš, co se blíží. Aha. Zdraví, co z toho bude, co to je za to. Tyjo, co to dalo, nějakou kouli masovou. Dobrou chuť. Děkuju. Tyjo, co to přišel včera tak dlouho. No, já se budu muset podívat, tyve, zase na Stalkera. Mu tam taky, jo. Jo, jo, taky smutno ze Stalkera. Už nám tu ještě celý. Tak. Dunavěž, pánové, a odtam teď si vás budu brát. Ale... Dexi, bacha. Kdyby někdo běžel na schody na věž, tak ho sejměte, já jsem z těla, jo. Dobrý, beru schody, jo. Já vám tam nikoho nepustit na tu věž. Já si myslím, že asi bude lepší zůstat tady, udělat lajnu a střílet, ne? Tady tu silnici přehradit. Protože já vidím i trošku za roh, tak bych... Jsem si vylez na schody, takže... Pacha, už jdou. Bez tlumiče střílej, tady to nalákáte. No, už se to blíží. Vidíte to. Ty vole, bacha, co to je za hůz? Ježiši Krista. Ty vole. Aha, dobře. Kde to je, to nevidím. Zkoušel testy. Mám ho. Ty vole. Fuj. To je za hůzce. Pepiku. Jdu do těla, ty já. Jsem v těle, dragunové, jo, já jdu střílet. Jo, dobrý. Ale krvácí, měla se dobu vázat. Jo. Vyjde mě, prosím, někdo. No, to byly hrozný zvuky, jo. Ty vole. Je to někdo toho velkýho?
Já chci zjistit, co to vlastně je. Pobíku, můžeš jít ze schodu, prosím tě? Jo, jenom přebiju. Dobrý, jsem obvázaný. Dík. Jsem mrtvý. Dají se všichni se dají naporcovat a stáhnout z kůže, jo? Pak může prodat vlastně u tradera trofeje. Ty vole, vykopat žížely, nechci stáhnout z kůže. Máme tě vybrat? A Dexi, můžeš Kingovi, to nechej potom rozsi ho tady? Nechej to Kingovi. Ať to můžeme natočit. Stačí jenom to rozřešte a nechte to ležet, já to natočím. Ne, ať se podívá. Jo, ať to natočím. Dobře, asi stojí za natočení, to je pravda. Kingo, až tam skončíš, tak když tak přijď sem, tady ještě taky nějaká potvora. Dexi, prosím tě, portni rozsi ho tady k nám. Tady tohle, to, jestli to můžete, tak to někdo můžete rozporcovat. Kingo. No počkej, já chci se podívám, co z toho bude, pak přijdu za tebou, vydrž. Jo, dobře, čekám. To jsou hnusy, tyjo. Jo, takže tohle, dobrý. Jdu tady za tebou. Jdou naparcovat, tady jsou další, jo. Tady u mě taky. Tak ho naporcuješ? No tak ho naporcuji, když máš v ruce nůž, já tě pokryju, když tak. Jo, točkej, já jsem neviděl, že ho mám v ruce. Tak viděl, vej, tak. Pohoda, jako. Aspoň rovnou uvidíš, co tam je. To je snad nějaký výzkumný ústav dementů, ne, tyjo. Kingu, tady tohohle co už máš natočenýho? Já jsem takovýho toho velikánskýho, co zabil někoho, myslím. Takovýho toho s těma velkýma plácačkama. On to... Tak, kterýho myslíš? Kde tady je? U mě. Tady u mě, to je na tady. Cestě. Jo. To je taky nějaký hajzlik, ne, to je tělo mrtvý, já. Tady je takový hajzlik velký. Ty jo, dobrý krk to má. Jdu porcovat. Jo, porcuj. Tam to pozbírejte někdo, kdo tam je? Davide, tam u tebe to pozbírej. Jo, snažím se. 5 minut restart. 5 minut. Jo. Ještě udělám profilovku. Vydržte. OK. Tak moment. Takže pánové, já jdu do těla, máme krásné fotky, máme video. Takže tady bychom to ukončili. Já vám všem moc krát děkuju. Pojďte sem do kruhu na slunci. Ty vole. Kladivo nám se skočilo, ty. Ale tak díky. Trošku jsme tady obměnili tým, ale bylo to dobrý. A teďka budou všichni se chci loučit, si natáčet a všichni budou teď prohledávat mrtvoly. Takže pánové, tím jsme ukončili akci. Nevím, co bude dalšího, to se musíme domluvit. Jestli ještě něco uděláme o víkendu. Ale chlapi, bude restart. Díky moc za hru. A teďka už každý asi solíčko, ne? Sám za sebe. Jo. Domů. Díky za hru. Já no, taky moc krát děkuju. Se kousek vejš a když tak tady neprudíme potom ty. Jasně. Bubáky. Vyběhneme, aby se tady se neobjevily tyhle 20 sekund akorát. 20 vteřin, no. Já to nechám spadnout. No, výjimečně taky, jo. Jsem to... Ale tak super, takže akorát konec, za minutu restart ani ne, už tady to mizí mi před očima a je to tady. No a tady nám dneska končí 14. díl. Viděli jste sami, jak to dopadlo. Už jste to slyšeli v tom videu, ještě nám spousta míst chybí. Zase opět platí to, co jsem říkal minule, že nevím kdy, nevím kde a nevím s kým. Zase, až se nějak domluvíme, nemůžu teda avizovat, co bude příště, ale budu se snažit, aby se nás zase určitý počet dal dohromady a zase jsme někde něco prošmejdili. Takže opět, stejně jako minulý díl, si dovoluju za sebe i za kluky vám všem poděkovat za sledování a za všechny. Mějte se krásně a kluci a King se s váma loučí. Čau, čau.